vás u 256. vysílání z radnice. Úvodního slova dnešní relace se ujal starosta města, inženýr Miloš Gruber. Vážení spoluobčané, v minulých dnech jste někteří vyplnili dotazníky k dalšímu rozvoji města. V anketě s námi spolupracovalo cirka 10% domácností. Někdo přidal slova chvály, někdo byl kritický, někdo se zlobil na celý svět. Za všechny názory vám však děkujeme. Pojďme nyní udělat ještě druhý krok. V pondělí 12. listopadu budou zastupitelé na základě této ankety stanovovat prioritní cíle. Orientačně lze z výsledku kapitoly pracovní příležitosti a podnikatelské prostředí usoudit, že převládá názor o podpoře podnikatelské činnosti ve městě. V kapitole technická infrastruktura a dopravní obslužnost převládá názor občanů, kteří podporují trend nastavený městem v tomto směru a zcela oprávněně je zde vyjádřena nespokojenost s parkováním především nákladních vozidel. Z výsledků kapitoly investiční výstavba a rozvoj města lze vyvozovat na podporu pro další investiční výstavbu, především tzv. Startovacích bytů, ale například i na nedostatek informací občanů o investičních záměrech podnikatelů. V kapitole životní prostředí, péče o vzhled města, dominuje zájem a chuť občanů angažovat se v tomto směru, ale velmi častá je kritika na neřešení problémů psích exkrementů na komunikacích města. Ke kapitole kulturní, společenské a sportovní vžití zazněla kritika především k nedostatku turistických informací a nízké využívání sálu na městském úřadě. V poznámkách ke kapitole řízení a správa zaznívá nejčastěji výtka k malému rozsahu informací na internetových stránkách města. Stanovit prioritní akce jako výstupy z uvedených 6 kapitol je možné orientačně již dnes. Největším problémem však bude stanovit priority v kapitole občanská vybavenost. Kromě konstatování, že občanská vybavenost je či není dobrá, je důležité říci, co je nutné vylepšit a jak to město může ovlivnit. To je třeba prodiskutovat a to zcela otevřeně. Proto si vás, vážení spoluobčané, dovoluji pozvat na setkání, které se uskuteční v úterý 13. listopadu v zasedací síni městského úřadu v 18 hodin. Kromě pracovní části zde proběhne i slosování výherců a malé překvapení i pro ostatní občany, kteří se pod svůj názor nestyděli podepsat. Zváni jsou však všichni občané, i ti, kteří dotazník nevyplňovali. Staré české přísloví říká, závistník schne od toho, vidí-li zdar u koho. Přeji vám hezký den a těším se na naše setkání. Milá slavnost vítání občánků proběhla v neděli 28. října na Hoštecké radnici. Po slavnostním uvítání starostou města, inženýrem Milošem Gruberem, byly do života přivítána tato miminka: Ladislav Krajník, Martin Polívka a Alice Šeblová. Milým zpestřením bylo vystoupení dětí první třídy naší základní školy pod vedením třídní učitelky magistry Mirky Kladivové. Všem přivítaným miminkům přejeme šťastný život. Vítám vás ve zde Hoštecké radnice, aby jsme společně oslavili vstup našich nejmenších občánků mezi velkou rodinu našeho města. Čemu jsou holky na světě, aby z nich byly maminky, aby se pěkně usmály na toho, kdo je malinký, aby nás měl kdo pohladit a vybrat pohádku. Proto jsou tady maminky, aby náš svět byl v pořádku. Miminka.
našich nejmenších se přesuneme do svátku Halloweena, který slavili děti naší mateřské školky. Nyní navštívíme naši mateřskou školu, kde děti oslavili Halloween. Na den 31. října připadá svátek Halloweenu, podvečeru všech svatých, který se k nám rozšířil z Ameriky, i když se původem o americký svátek nejedná. Halloween má své kořeny v pohanských dobách, vznikl mezi starokeltskými kmeny v dnešní Velké Británii, Irsku a severní Francii. Pohané věřili, že fyzický život začíná smrtí. Proto slavili začátek nového roku na podzim, 31. října, kdy podle jejich představ začalo období chladu, tmy, rozpadu a smrti. Keltové uctívali božstvo Samhaina, přičemž věřili, že je to kdosi, na kom záleží, aby přišla smrt. Byl též nazýván velitelem smrti. Jemu byly zasvěceny oslavy nového roku. Dnes je to svátek slavený většinou dětmi, které se oblékají do strašidelných kostýmů a chodí od domu k domu a koledují sladkosti. Tradičními znaky Halloweenu jsou vyřezané dýně uvnitř se svíčkou, čarodějky, duchové, černé kočky, košťata, oheň, příšery, kostlivci a další. Na Malešově působí občanské sdružení Casilorg Team, které se věnuje motokrosovému sportu a zároveň provozuje místní závodní dráhu. 20. října 2007 se u Skořepova mlýna pod Malešovem konalo tradiční rozloučení se sezónou. Již od rána se na motokrosové trati pilně trénovalo. Samotný závod začal ve 13 hodin. Závodilo se v 8 kubaturách. Členové Casilorg Teamu se v tomto závodě umístili na výborných místech. Martin Lochman kategorii Open vyhrál a za ním skončil Michal Kareš a třetí Marek Prskavec. Na výborném pátém místě se v kategorii do 125 kubických centimetrů umístil Tomáš Komrzí a v 85 na stejném pátém místě skončil Honza Kareš. Tradiční loučení se sezónou je velmi oblíbené a proto závod v pěkném příjemném slunném dni sledovalo mnoho diváků. Krátkým filmem si připomeneme úspěchy Martina Lochmana, malešovského závodníka, který má před sebou slibnou kariéru. Martin Lochman se narodil v roce 1987 v rodině motokrosaře. Svou první motorku dostal, když mu bylo 10 let. Závodit začal na motocyklu s obsahem 80 kubických centimetrů a postupem času se dopracoval až ke 450, na které závodil 2 roky. První úspěchy se dostavily již 80, kdy se Martin umístil na 5. místě Mezinárodní mistrovství České republiky a po vydařené sezóně skončil druhý v krajském přeboru severních Čech. V roce 2002 postoupil do vyšší kubatury a začal jezdit se 125. Hned tento rok byl na 3. místě v seriálu Evropského poháru mládeže IMBA a 2. v krajském přeboru severních Čech. O rok později se umístil na 5. místě v Mezinárodním mistrovství České republiky amatérů IMBA a opět 2. v krajském přeboru severních Čech. Dalších úspěchů dosáhl o rok později, kdy byl 3. v Mezinárodním mistrovství IMBA a v krajském přeboru také na 3. místě. V roce 2005 Martin poprvé závodil se 450 a hned vyhrál krajský přebor a v seriálu Mezinárodní mistrovství IMBA byl 3. Poprvé také zkusil závodit s profesionály, kdy se mu vždy podařilo se kvalifikovat do závodu, ale pokaždé skončil těsně za bodovanými místy. Po odjetí zatím 8 závodů v krajském přeboru severních Čech v roce 2006 byl Martin 1. a ještě ho čeká několik závodů. Martin ale celý roky nezávodí, připravuje se v posilovně
pravidelně běhá. Celou svou jezdeckou kariéru jezdí Martin na motorkách Yamaha. Martin chce v sezóně 2007 zkusit závodit se špičkami našeho motokrosu a pojede celý seriál republikových závodů, kterých se zúčastní profesionální jezdci. Doufáme, že o kvalitách Martina Lochmana jako motokrosového závodníka jsme vás výčtem jeho úspěchu přesvědčili a přejeme mu, aby jeho další jezdecká kariéra byla plná úspěchů. Dále bychom rádi všechny spoluobčany upozornili na nutnost výměny občanských průkazů, které jsou bez strojově čitelné zóny. Jsou to ty růžové občanky nebo ještě listovací. Výjimku tvoří občané, kteří se narodili před 31.12.1935. Občanské průkazy, kterým končí platnost, anebo jsou i bez omezení, a jsou to ty růžové, všechny končí dnem 31.12.2007. Proto neváhejte a svou žádost přijďte podat co nejdříve. Pár slov o fotbale nám poví inženýr Josef Schönfeld z tělovýchovné jednoty Sokol. Vážení sportovní přátelé, mám tu možnost v posledním kabalovém vstupu vám představit pořadí poslední mužstvo naší tělovýchovné jednoty TJ Sokol Hoštka a je to mužstvo Staré gardy. Záběry, které sledujete nebo budete sledovat, je z utkání z 12.10., kde se hrálo na domácím hřišti v Hošce derby Hoštka Střížovice. Dresy našich hráčů jsou pruhované červeno-černé. V uvedeném utkání naši hráči zvítězili vysoko 5-1, ač to po prvním poločase vůbec tak nevypadalo, a tímto vítězstvím oplatili střížovickým porážku z jara z minulé sezony. Dovolím si představit jednotlivé hráče, pokud je budete vidět na záběrech. S jedničkou, tedy v bráně, výjimečně chytal Pavel Podpěra. S číslem 2 hraje Petr Lochman, s číslem 3 Josef Klikár, s číslem 4 Karel Kučerák, s číslem 5 Miloslav Šorfa, číslo 6 má Pepa Koula, sedmičku má Jiří Chaničkovský, s osmičkou hraje Vratislav Horáček, s devítkou Vojtěch Bacigál, s desítkou Jiří Bér a trenér mužstva Starých gard, s jedenáctkou Zdeněk Šrotýř, s číslem 12 Jiří Hirschkorn, s číslem 13 Josef Schönfeld a s číslem 14 Miroslav Zedek. Tolik představení jednotlivých hráčů. A nyní bych si dovolil stručně zhodnotit jednotlivá mužstva. Takže co se týká hodnocení, Stará garda přečká zimu v dolní polovině tabulky, má na svém kontě pouhá 2 vítězství a 1 remízu, na jaro je odložen zápas s Slovečkovicemi. Hodnocení našich žáků udělal v minulé relaci trenér žáků pan Stěranka Josef. Žáci mají před sebou ještě 2 zápasy. Jejich spanilou jízdu ukončilo mužstvo Roudnice doma minulou sobotu, to znamená 27. října, kdy naši poprvé prohráli, a to vysoko 8-0. Zajímavostí je, že proti nám v tom zápase s Roudnicí nastoupil původně náš hráč Jaroslav Jeník z Malešova. Další těžký zápas čeká naše borce tuto sobotu 3. listopadu. Poslední zápas podzimu s papírově slabším soupeřem doma bude 10. listopadu, a i když nakonec dle všeho zimu stráví naši žáci na 3. místě, i tak je to veliký úspěch. Přípravka ta skončila posledním turnajem již 7. října. V tomto případě jsme žádný výrazný úspěch nezaznamenali a po podzimu skončili v tabulce na posledním 4. místě. Důležité je, že postupně se přihlásili další a další noví hráči. Pro jaro je naděje na úspěšnější vystoupení našich nejmenších hráčů a hráček. K úplnosti k mládežnickým kategoriím musím zopakovat, že
Pro letošní sezonu jsme pro nedostatek hráčů nepřihlásili kategorii dorostu. V sezóně následující by tento stav měl být příznivější a určitě opět dorost do soutěže znovu přihlásíme. Na závěr jsem si ponechal mužstvo dospělých, ti dosud neprohráli a jsou zatím s jednou remízou na prvním příčce. Zápas pravdy s druhým mužstvem Hrobce B je teprve čeká 10. listopadu na domácím hřišti. Úkolem našich dospěláků je zpětný návrat do třetí třídy. Nechceme to zakřiknout, po podzimu je to dobře rozehráno a budeme věřit, že i na jaře budeme úspěšní. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou na některém z fotbalových utkání na hřišti v Hošce. Rádi bychom vás informovali o změnách ve vysílání z radnice.